Hinku, neprodala Dukla tady v Edenu svou kůži až moc lacino? V druhém poločase 100%. Rozhodli dnes individuální chyby jednotlivců? Nevím přesně úplně, jak to tam přesně bylo u těch situací, ale myslím si, že spíš to bylo o jednotlivcích než o systému. Přesto, čím si vysvětlujete ty chyby u vašich hlavně zkušených hráčů, protože u hodně gólů byl jak Mario Holek, tak i Martin Jiránek či Filip Rada? Kvalitou Slávie. Slávia vlastně před reprezentační přestávkou dvakrát ztratila body. Bylo to pro vás o to těžší, že dnes musela vyhrát a ta vaše role tak byla náročnější? Slávie musí vyhrávat každý zápas. Samozřejmě my jsme otočili kvalitně zápas s Karvinou. Věřili jsme, že prostě budeme schopni navázat na ten výkon. Myslím, že v prvním poločase to nebylo úplně o tom, že bychom ten zápas měli hodit za hlavu a prostě pořád se s tím dalo něco dělat. Ale hlavně potom v druhém poločase bylo vidět obrovský rozdíl mezi tím týmem, mezi těma týmama. Vlastně velké rozdíly jsou mezi domácími zápasy a venkovními u Dukly. Tak v čem vidíte největší rozdíl? Tak v posledním měsíci tomu to už tak jako nebylo, si myslím. Už jsme s tím něco udělali, ale prostě dneska ta velká kvalita Slávie rozhodla o tom zápase.